Daglgy zdravím u druhé epizody na Datadesk ke hře Little Nightmares, který nese název The Hideaway. No a přišel jsem teda na to, kde je cesta dál, a je to přímo v místnosti, kde byly tady nějaký loutky. Doufám, že jdu správně vůbec. Ne, tadyhle to asi není, že ne? To bylo asi více nahoře. No dobře, takže se jdeme podívat nahoru a tamhle by měla být další cesta, jak tadyhle pokročit v tomhletom DLCčku, takže vylezeme. Trochu si tady zašplháme. Tak, tadyhle byla minule ta flaška pod těma schodama. A cesta dál by měla být tadyhle, dívejte se. No. Ale, dívejte se, kdo je opět tady. Tak, fajn, no. Takže jdeme pokračovat. Tadyhle můžeme opět rozsvítit. A co my potřebujeme? Hele, tam je nějaká soška. Tady mi vůbec nechoď, kámo, tady mi vůbec nechoď. Tamhle je nějaká soška. To bych docela ocenil. Ale já nesmím. Počkej, já zkusím jít tady po tom bílým. Po tady tomhletom koberci. Tak, je tady něco? Já nevím, jestli tu je někde nějaká flaška. Tadyhle jsou zase ty hrající opice. Takže bych hádal, že je to možná zase něco s tím. Počkej, co je tady? Ale no tak, tadyhle. Wow. Ne. Tak, fajn, hezky potichu. No jasný, teďka to vypl, ale já mám strach, že půjde hezky kolem mě teďka, no. No jasný, že to tu hledá. Jasný, že tu hledá někoho, kdo by mohl dělat problémy, ale já bych chtěl tu sošku. Ne. No, teďka tam zase něco spravuje. No, vypadni pryč, kámo, vypadni pryč. A můžu nahoru? Jo. Tu sošku si beru, kámo, sošku si beru. A můžu naštěstí tadyhle kolem. Akorát já s tím neskočím. Já s tím nemůžu vyskočit nahoru. Tak, jen mi to dej. Se tam postavilo ta soška. Takhle, co teďka? Já ho zase budu muset nalákat tadyhle. Tak, skvělý. A vlevo jsem viděl cestu ven.
Tak, já si to sošku připravím hezky zde. No jasný, dívejte se na něj. Co ty tam děláš, jo? Nechceš jít pryč? Teďka šel teda úplně mimo. Přesně tam, kde ho nepotřebuju, teďka tam zase udělá nějakou blbost, že jo, možná s tou opicí či něco. Ale já potřebuji, aby šel tady do vedlejší místnosti. Kašlu na to, já ho tu normálně... Já ho tu nalákám, však pojď sem, kámo, tadyhle, jo, přesně, tadyhle jsem. A ještě můžu vzít tu kostku. Mrsknout jí sem. Ne. Wow. Přesně tak. Jen to divy pnout. Já si to hodím a padám odsud. No, skvělý, to by bylo. Sošku zde máme. Doufám, že ji nezapomenu, ale jestli k něčemu bude, já ji zkusím hodit do toho kotle tam, jestli to něco udělá. Myslím, že by za to měl být nějaký achievement či něco. A tohle je nějaký ten. Nějaký skřítek zase. On je ve sklenici. Jo, on opakuje po nás ty skoky, no tak kámo, ještě pár skoků asi venku. Dívej se na to. Jseš volnej, ale pojď sem kámo. Proč jdeš pryč? Já ti nic neudělám, no tak. Ta-da-da-da, ještě tadyhle zkusím vylízt nahoru, ale to je asi blbost. Ne, pust ho. No, asi půjdeme. Nebo že by tu něco bylo, ne, to nevypadá, že by tu něco bylo, je tam nějaká plechovka maximálně. Půjdeme tady doleva. Nebudeme se s tím párat, já už jsem myslel, že to je další, ale je ta soška. Kámo, já tě zkusím hodit tadyhle. A skvělý. Děkuju za pomoc a teďka to chci ještě prohledat, jestli tu náhodou... Co to je? Aha, v tom byly krysy. Já jsem si říkal, že tady je ještě nějaký zombík či něco. Tady něco je? Ne. A to je jedno, já jdu na ten žebřík, jak to nezdržu. Tady taky není žádná ta, žádný secret. Počkat, ne, co je to? Ne, tady je jenom nějaká... Tahle ta věc, ale tady můžu. Nevím sice, proč bych tu šel, ale můžu tu. Aha. No, nejde tu teda moc toho vidět, ale je tu tlačítko. Je tu tlačítko. Aha. To je vlastně z té základní hry, jak jsme nalákali tady tohle na tu televizi. Jo, tadyhle jsme mu potom za Six oddělili ty končetiny, ty ruce. A tadyhle je Six, dívejte se na to. Ona je teďka u těch bot. Aha, takže v téhle části hry se to odehrává. Kdy je Six vlastně tadyhle? Dobře. Secretu není? Mohl by tu být, nebo ne? Když už to je taková lokace. Tadyhle nemůžu. No, můžu to tu maximálně jako prověřit, ale zdá se, že tady asi nic. Ale dobrý, aspoň jsme viděli teda, kde se v té hře nacházíme.
Teďka by mě zajímalo, můžu tady? No, to je taky zbytečný, ale tamhle vážně nic není. No, asi ne, tadyhle taky ne. Dobře, dobře, takže můžeme asi, já nevím, skočíme na tohle. Když už tu máme tu možnost. Tak, tadyhle, jo, tadyhle můžu jít, aha. No počkat, první, než kdybych měl spadnout, tak tady zatočíme tímhle. Což to dá si úplně dolů, jo, my to spustíme dolů, ale kdo mi to tam, doufám, že to oni to. Počkat, takhle? Jo, ne, potřebuje, já to udělám z druhé strany, možná to půjde líp. Jo, vypadá to, že to jde rozhodně líp. To je max, co s tím můžu udělat. Ale teď to vyjíždí zpátky. Jo, aha, to jsme tam nechali. Jasný, jasný. Tak, tadyhle, ale nic tu nevidím, tady není žádná flaška. Tady se nedá vyskočit. No, tak to je teda pěkný, na co jsem tu šel. Asi jen tak. Jo, jasný, abych se dostal na druhou stranu. Ale no tak. Já se vždycky zapomenu chytnout toho žebříku, když jdu dolů. Ne, to mi neříkej, že to děláme znova. Ne, máme to dole, dobrý. Máme to dole a... A teď by mě zajímalo, co udělat dál. Tadyhle nic, nebo můžu to... Zvednout? To je mi k ničemu. Tadyhle je ten. Tadyhle nemůžu. Já nevím, jestli to mám rozrazit, nebo... Možná to rozrazím tady tímhle. Uvidíme. Když mi pomůžeš, kámo, no, ty to akorát brzdíš. Nechci k nic říkat, ale moc mi nepomáháš. Jo, aha, já se dostanu tím pádem. Hele, tebe jsem tam zasekl, to nechci. Jseš v pohodě? Já myslím, že jo. Hele, proč prostě... Já víš co, kámo, pojď sem, pojď sem. Kdyby ses tu ještě byl schopný někde zaseknout, já tě nám radši zde. No, dobrý, dobrý. Hlavně ty tam neběž. Já potřebuju tadyhle... Do tohohle prostoru. Tak, teďka bych tě potřeboval, no, ale ty tu... Ty tu nejsi, to není tlačítko, že ne? Je tu někdo? Jo, tamhle dole, tamhle je nějakej. No tak jo, mluvám se za menší střech, každopádně můžeme pokračovat a já tady budu muset chytit tady tohle. Ale no tak, no, to zase bude problém. No tak pojď sem, no skvělý, konečně ho mám. Tak a já si budu muset ho hodit na tu páčku někde. Tamhle nahoře. Vyhodím ho. No skvělý, ty se chytl ses. A neutíkej mi dál, hnedka půjdeš sem. Aha, možná to ani... Počkat, jde to vůbec? Jestli on to vlastně ale vůbec dokáže to, no. Vzhledem k tomu, že je takhle lehkej. Ale jo, dokázal to. Tak. No, skvělý, akorát kde je? Já ho tady nemůžu najít, kruci. Víš co, kámo? Mám nápad. Mám nápad, já tady zapnu tu páčku. A ty hezky vyjedeš. No a pojď sem. Wow, tady je.
No, počkej mě. Ale... No, asi mi bude zdrhat. No, jasný. Kámo, nezdrhej mi, já tě prostě potřebuju chytit a to je všechno. No, excelentní, tak toho máme. A můžeme tě rovnou vyníst. No, tak jo, tady jsme asi skončili. Nevím, nějaká tatu asi není, co se týče... Támhle je flaška, ale. Támhle je flaška, ale jak já se tam dostanu? Jo, já tu otevřu ty dveře. A můžu si tu... Jo, můžu si tu dovíst tohle, skvělý. Tak, chápu. Doufám, že jděte pryč od toho vozíku. Nevím, proč ten jeden to vždycky brzdí. Jako rozhodně mi nepomáhá. Dobrý, to bude stačit. Tak, já si zajdu jenom pro tu flašku rychle, hoši. A pak už můžeme pokračovat v naší cestě. Tak, skočím to. Jo. Tak, hoši, pošlu vám tam překvapení. Pošlu vám tam dolů tohle. A, dobrý. Co jsem to chtěl? Já jsem tu někde nechal toho. On bude asi někde vpravo. Ten... tu figurku tady toho panáčka. Já jsem to nechal, myslím, tam, kde... Já už ani nevím, kde jsem to nechal. Jo, tadyhle to je, skvělý. Tadyhle to je. No, ale tohle to nevyjedem. Počkej, já to zkusím tlačit z téhle strany. To by mě zajímalo, co teďka s tím. Já nevím, nemám jít ještě. Ne, já si myslím, že už nemám jít tamhle. Jo, jasný, protože mi tady jeden zase z nich chybí. Víte co, hoši, já si tady odnesu tohle. Mi musí asi pomoct tady všichni, ale... Jeden z nich to tuto věc zase není. A tady nevím, tady to musím zase rozrazit. Ale necháme si to... Necháme si tu, toho panáčka zde. Tady jsme říkali, že nic není a určitě mi jeden tady někde usnul. Určitě mi tady jeden někde po cestě usnul. A nebo máme jenom tři? Já teď fakt nevím. Možná máme jenom tři. Ale nejde to tam vyjet. Vážně tu nikde není ten poslední? No, poslední, jestli tam... Ale ne, to je asi vážně všechno. My jich nemáme víc tadyhle. Těch pomocníčků, že jo. No dobrý, hoši, takže pojďte mi pomoc. No, tak sám už to teda vůbec nezvládnu, kde jste? Tadyhle jeden usnul. Tak, pojď semka. No, skvělý. A pojďte mi to pomoct otlačit. Možná, já nevím, jestli to fakt stačí. Tak, pojďte. Musíme to tu rozjet. No tak, to dáme, jo, už jsme skoro na vrcholu. Nice, funguje to. Jsem rád. Tadyhle rozrazíme ty dveře, doufám. A nebo taky ne. Ale co teďka? Aha.
Tak si úplně nejsem jistý. To se vážně nedá ne, možná to budeme muset zvednout ty dveře, jasný. Oni totiž nejsou na rozrážení, ale jsou na zvednutí. Ne? Ne, taky ne. To je divný. Jo, tamhle, počká, tadyhle vidím stopy. Na té krabici. Já se to možná musím nasunout zde. Počkat, no. Tadyhle se vážně nedá jít? To bych řekl, že teda jo. Jo, dá se tu jít. No, teďka jenom jestli mi to pomůže. Tadyhle nic. Aha, tadyhle se dostanu. Do TT. Jo, a já ty dveře tadyhle otevřu, jasný, jasný. Dobře, už to chápu. Tak, hoši. Máme otevřeno. Tadyhle to bude chtít rozrazit. No dobrý, tak já si tady tohle tu postavičku postavím semka. Nebo takhle položím a není tu ještě něco, co bych mohl vzít? Asi ne. Tak to jdeme rozjet. Jdeme to pořádně tadyhle rozfofrovat a doufám, že to prorazíme tamtu. Tamtu. Jasný, že jo. Tak málo mi to odletělo. Tahle ta postavička. A to je všechno. No, postavím si to sem, ať mi to tam vypadne rovnou. Tak mi to spadne rovnou dolů. Počkej, tady je co? Aha, tady se může takhle spustit. Dobře. A máme to dole. Paráda. Tak, jděte na to. Vydá. Myslím, že to jede. Ashes in the mall. Achievement odemčen. No tak fajn. Dobrý, já si myslím, že můžeme tadyhle naskočit. Že asi ne, takže jdeme tady doprava. Vydá, tady je zase ten skřítek. Myslím, že by se měli jmenovat Numové? Nomové? Myslím, že nějak Nomové, tuším. A tohle to neotáhnu. Hele, ty mi pomůžeš, kámo, ty jsi tady schovaný. Pojď sem. Aha, tady jsou všichni. No vydá, pojďte mi s tím pomoct.
Jak to normálně odnesou. Tak jo, děkuji moc. Malí pomocníčci. Tak. A jdeme. Jdeme dál, co tady je? A tadyhle je další. Tady je nějaká loutka. Ale zajímalo by mě, co tady jako můžu ještě udělat. Jo, tadyhle jít doprava, aha. Jestli tam teda vylezu. Očeká, tady to půjde. Tady je normálně nějaká skrýž, kde jich je. Dívejte se, kolik jich tu je. No, tady asi bydlí, vidím. Jak se tak klepe ta kamera? Dobře. No tak jo lidi, tohle byl datadisk ke hře Little Nightmares s názvem The Hideaway. Tenhle datadisk byl o něco delší než ten předchozí a byl rozhodně taky hodně zajímavý. V tomhletom datadisku teda hlavně figuroval pán Dlouhoručka, kdežto v tom prvním byla nějaká vodní nestvůra. Ten první datadisk teda s názvem The Depths, ten měl, se mi zdá, o něco temnější atmosféru. To mě asi určitě. A tady tenhle ten byl zase lepší v tom, že tady bylo více hádanek a přece jenom více toho obsahu, než právě v tom prvním. A bylo to rozhodně zajímavý. No a nás teda čeká poslední DLCčko, který je pod názvem The Residence. No a jsem hodně zvědavý, co nás tam čeká, takže se nám líbilo tady tohleto. Tady tahle krakičká série na tohleto DLC, tak budu rád, když dáte like, popřípadě zdrcháte tam kanál odběr, jestli chcete, můžete se podívat i na můj Instagram, kde dávám nejnovější informace o následujících Let's Play sérii a tak dále, je v popisku videa, nebo ho naleznete pod názvem Vetoxovo Let's Play a pro tenhle ten díl už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute!